Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to bude video opět ze Simtem HD. No a projedeme se opět po lince 1, tentokrát ale s libereckou T3. A vlastně po lince 1 pojedeme nejkratší linku v Simtu, která vlastně jde jet vůbec s tramvají. A vlastně je to linka z vozovny na Střelnou horu. Takže se na tu tramvaj můžeme takhle hezky kouknout, je to prostě v libereckém nátěru z plzeňský tramvaje. Můžeme se kouknout do interiéru, vlastně je to všechno plzeňský, jenom potáhy máme liberecký. Jinak vlastně tady žádný ani označovače vůbec nesedí, vlastně nic tady nesedí, kromě těch potahů, asi bych tak řekl. Ty čuje podle mě v Liberci jsou normálně žlutý, ale zvenku to vypadá asi úplně stejně. No a kabina, myslím, že je prostě samozřejmě fakt plzeňská, ale já mám pocit, že ona se asi u nich nebude nějak lišit. Takže bych si teda rovnou naší tramvaj nahodil, zvedl bych si takhle sběrač, ale on se nás zvedne během vteřiny, nastavil bych si to vlastně dopředu, rovnou bych si otevřel dveře, protože nám to bude trvat hodně dlouho, jsme teda v té nejstarší vozovně, ta nová je někde, jo, tady vedle nás, a jak si můžete všimnout, tak vlastně jedeme jenom pouhý 4 zastávky na téhle lince a vlastně to trvá takovýhlech 5 minut vlastně ta linka, ale ve skutečnosti nám to bude trvat tak 4 minuty, jedeme vlastně jenom přes z vozovnu, u stadionu, u střelnice Střelná hora. Cože? To ani nevím. Páka na ovládání zrcátka. No nekecej. Jako když si zajíždět do té vozovny, tak aby si si jako upravil. No tak to nekecej mi ani ze srandy. Tak to jsem třeba vůbec nevěděl, že tady je. My se to takhle zatáhneme, aby jsme mohli teda vyjet. Teď se vůbec nevím, v jakých případech se to může dělat, těžko říct. No to mi můžete schválně napsat do komentářů, protože mi nic vážně nenapadá a vůbec jsem nevěděl, že tady to v Simtu vůbec je takhle udělaný. No a my máme teď odjezd, takže bych viděl, že budeme odjíždět. Bylo by dobré, aby jsme to stihli, tak dáme si zase zpátky to zrcátko, aspoň nějak takhle semka. Já si to když tak potom ještě poupravím. Takže se takhle vyjedeme z vozovny a samozřejmě pojedeme jako klasická linka jedna, jenom na konečnou z vozovny. Tady už jsme přijeli přes ty všechny výhybky. Jak si můžeme všimnout, tak nám tady vůbec nikdo nestojí. Vozovna Střelná hora. Příští zastávka u stadionu. Výhybku teda máme nastavenou správně. Takže tady takhle pojedeme krásně rovno. Patrně ji přejedeme. Tady jsme měli aspoň 20, protože tady se nám to ještě snížilo vlastně ty dráty. Tady nám už čekají dva lidi. U stadionu. Tak. Otevřeme jim dveře. No a krásně jsme to stáhli. Příští zastávka u střelnice. Zastávka na znamení. Už jenom u střelnice a potom máme už konečnou. Tady máme klopený oblouk, takže to tady můžeme krásně rozjet. To nebude žádný problém. Že aspoň na tu 50 to tady dáme. Liberec je známý tím, že vlastně má úzkorozchodnou trať do Jablonce, že máme tady vlastně úzkorozchodný tramvaj. Tady nám vlastně projíždí i další úzkorozchodná tramvaj, tady ta bratislavská, což je taková nerealistická věc v tom Simtu, že v Bratislavě mají vlastně jenom, myslím, že úzkorozchodný koleje, že nemají normální tramvajový koleje, takže tady tahle tramvaj by se tady rozhodně nemohla projet. A je vlastně jakoby zvětšená. Tak když nám nechce vystupovat, tak pokračujeme dál. Příští zastávka Střelná hora. Konečná zastávka. Tak tady bych zase opatrně zpomaloval, aby jsme to zase nepřehnali. Jo, až dáme, tady to vypadá nějak vyšší. Je to štěstí jenom buk vzhledu. Teda měli potkávat i normální linku 1, tak snad se tam nějak vecpem. Asi bych viděl, že odbočíme na druhou kolej, aby jsme je vážně neblokovali, protože my nepojedeme klasickou linku samozřejmě. Jestli teda tady vůbec nejde výhybka, je? Měla by snad být, ne? Tady nám možná, podle té velikosti nám tady možná už čekají i dvě tramvaje, no, tak to bychom tady měli rozhodně odbočit. Tak si přehodíme výhybku.
máme to tady krásně na naší točnu. Tady bychom se vážně už nevešli. Že mu musíme jít rovno. A jak vidím, tak na lince 1 se nějak povýšili nový moderní tramvaje. Že jsme tady potkali už ještě jednu, takže tady vážně jsme žádnou starou nepotkali. No, to už myslím, že za chvilku budeme moc takhle zastavit úplně v pohodě. No a my si teď teda dáme linku 1 a jedeme teda ze Střelnou horu do vozovny. A vyjíždíme za krásný, ani ne necelý 2 minutky, takže tady vážně se nějak moc nepočkáme. No, to by možná mohl být problém, tak víte co, asi ještě dám zpátky to zrcátko semka, aby když tak tady ta tramvaj mohla jet. Ona nám už odjíždí, co jsem tak očekával. No, škrtla by to možná. Bylo by to teda hodně těsný. No a počkáme, až nám tam ta linka 1 odjede a potom se vydáme hned za ní. No a máme akorát odjezd, takže můžeme jet. Čeká nám tam jeden člověk, aspoň něco. Tady hezky zastavíme. Do 2 dokonce, on byl schovaný. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Devoko, tady to je teda prázdnější, než jsem si myslel. Tady levitujou kameny. Co to je? Už tam máme bejt, takže já bych přidal. Vystupovat nám nikdo nechce, nastupovat taky ne. Takže to hezky projedeme. U Střelnice. Příští zastávka u stadionu. A je pravda, že kolem té skály je fakt pěkný jet, ale teda tady ty mezírky, to je teda divný. Jak to vůbec vypadá třeba tady? To je docela normální. Já myslím, že to vůbec nevadí, že jsme to rozjeli na 60. A jak máme ty klopený oblouky, tak je to myslím, že úplně v pohodě. Jo, dokonce jsme dohnali tady tu jedničku. Ona hned naštěstí odjíždí. U stadionu. A tady teda dělají lidi balet. No. Teda bylo hodně zvláštní. Příští zastávka, vozovna Střelná. Tady zase samozřejmě pomalu, protože se nám tady ten drát vlastně snižuje. Hele, tam nabouralo auto do té tramvaje. Drát se nám tady samozřejmě snižuje, aha, dokud se nám tady jede další tramvaj. A potom tady máme ještě ten oblouk a výhybky. Tady těch moderních tramvají je vážně hodně, ale fakt jich je tady hodně. No a už jsme zase krásně na vozovně. Trošičku jsem to přejel, nevadí, stejně nám vystupují jenom zadníma. No a teď zase zajedeme do vozovny zpátky, no. Teda někam zajet, třeba tady. No, takhle hezky do prostředka. Ideální. Zavřeme si bránu. A ze starý vozovny najedeme hezky do moderní. Tak viděl bych, že se zase sklopíme to zrcátko. Takhle a můžeme do ní hezky krásně vjet. Můžete taky napsat do komentářů, jestli jste o tom vůbec věděli, protože já vůbec. Mně fakt vůbec nenapadlo, že tohle vůbec v Simtu je. A je to fakt hodně pěkný detail, líbí se mi to. Takže hezky schodíme. Schodíme sběrač. No a tohle by teda z dnešního krátkého videa bylo všechno. Já doufám, že se vám tady jízda po nejkratší lince líbila. Pokud jo, tak můžete zanechat like a odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, čus čus.